celkem 3 patra v Centru současného umění DOX zaplnila díla slovenského konceptualisty Viktora Freša. Výstava pod názvem Tak tomu říkám koncept nabízí autorův pohled na konceptuální umění. To je vlastně konceptuální výstava proti konceptuálním výstavám a on vlastně téměř každá z jeho prací má prostě ten kritický osten, což například dřevěný hranol vsazený do zdi, mohutný, vlastně monumentální 5-metrový hranol, který se jmenuje, tak tomu říkám socha, od toho se vlastně tak trošku posunem nazývá celá výstava, tak tomu říkám socha jako exklamace, znamená, že teda je to trochu absurdní, trochu nepochopitelný, trošku vlastně zbytečný. Na výstavě je hned několik instalací, například červený koberec, který se zvedá z podlahy a vede vzhůru po zdi. Jmenuje se to koberec prostě, tak to je jako objevný komentář na koberec. Asi v tomhle případě to znamená, že ten koberec, který směřuje a vlastně nesměřuje, zatáčí prudce před takovým pracovištěm pravděpodobně kurátora nebo někoho důležitého ze světa umění a najednou vede na zeď a najednou mizí, tak je to současně kritika takový té sebedůležitosti toho prostředí, v kterém se většina uměleckého světa objevuje. Návštěvníci mohou v rámci expozice vidět také 5 starých výtahů. On je dal na kola a tím pádem vlastně úplně porušil jako ten jejich smysl. Najednou jsou to pohyblivý horizontální umělecký objekty, tím, že jich je 5, tak už to má jako svoji závažnost a zase je to ten komentář prostě na tu určitou demonstrativnost a vyprázdněnost toho konceptuálního přístupu. Lidé mohou výstavu nazvanou Tak tomu říkám koncept navštívit až do 12. listopadu.